Tohle je malý městský batůžek, který si zamilujete na první pohled. Je z kozí kůže, kvalitně zpracovaný a má takovou akorát kompaktní velikost, takže se vám do něj vejdou všechny důležité věci, které potřebujete. Pojďme se na to podívat. Disponuje jednou hlavní velkou kapsou s bavlněnou podšívkou. Vejde se vám tam tak krásně akorát formát A5, peněženka po případě pití. Součástí velké kapsy je i menší všitá kapsička na různé drobnůstky. Součástí batohu je také přední kapsička, která výborně poslouží na důležité drobnosti, které chcete mít u sebe, jako je například telefon anebo klíče od auta. Vyrábí se ve dvou barevných provedeních, a to v této koněkově hnědé barvě, anebo v elegantní černé